Hezký den. To dnešní video bude patřit tématu osamění, samoty, pocitu samoty. A přečtu vám otázku, která mě k němu inspirovala. Dobrý den, Deniso, moc vás zdravím. Mám za sebou 4 krásné dlouhodobé vztahy. Trvaly 5 až 10 let. Skončily smrtí partnerů. 2 z nich byly opravdu takové ty, kdy si partneři rozumí i beze slov, kdy se vzájemně podporují v růstu. Nevím, kde jsem udělala chybu. Jsem sama, nemám ani kamarády. Kdykoliv se snažím někoho známého kontaktovat, omluví se, že nemá čas, nebo ani telefon nevezme. Ani rodiče nechtějí komunikovat. Asi se brzy z toho zblázním. Ta neustálá samota, i když mám co dělat, je hrozná. Nevím, co s tím. Poradila byste mi, chtěla bych zase prožívat to naplnění. No a k tomu tématu samoty a to, že vlastně jakoby odchází všichni lidi z toho života a nikdo nereaguje na podněty k setkání. Dalo by se na to podívat ze 2 rovin. Ta jedna by byla, kdy se díváme na nějaké strategie, jak přizvat do svého života další lidi, možná se podívat ještě do dalšího okruhu lidí, než jsou ti stávající, známí a tak dále. A druhý okruh, a tomu se teď chci věnovat spíš, je ta podvědomá úroveň, která možná něco takového přitahuje. Protože já věřím tomu, že jedna věc je v našem chování, v našich strategiích a tak dále, ale ty strategie a to chování často vyvírá z něčeho, co máme v sobě uvnitř, a to naše vnitřní nastavení, jak kdyby magnetizuje do našeho života určité souvislosti, určité situace, určité lidi, určité chování ze strany těch lidí a nám to vlastně zapadá do naší vnitřní struktury, do našeho vnitřního vzorce. A každý z nás máme svou určitou strukturu prožívání, která je utvořena zážitky, které jsme v životě udělali, a to už bylo i v prenatálním období, v období, kdy jsme přicházeli na svět, kdy jsme se rodili, rané dětství, dětství, dospívání a pak ten další život. A velmi často právě ty zkušenosti, které patří do našeho raného dětství a i období, kdy jsme ještě nebyli narozeni, kdy jsme byli u maminky v bříšku a i samotná situace porodu, nás velmi výrazně tvarují do určité struktury prožívání. Protože pochopitelně my neprožíváme všichni tenhle svět stejně. My když se budeme dívat například z okna a začneme popisovat, co vidíme, tak pochopitelně řada věcí se bude shodovat. Řekneme, že vidíme strom, který má na sobě zlaté listí a že vidíme modré auto a tak dále. A zhruba se ten popis bude shodovat s tím, že někdo jiný řekne, že nevidí modré auto, protože to modré pro něj nebude zas tak podstatné, ale že vidí auto značky Ford. A někdo jiný to auto úplně přehlédne, protože pro něj to auto nebude vůbec významné v tom, co vidí za okny, a bude popisovat, jak vypadají oblaka na obloze. A někdo další, co se týká stromu se žlutým listím, řekne, že to jsou zlaté listí, a nebo že to je opadaný strom, a nebo si všimne, že na tom stromě je přivázaný nějaký kus látky, nebo co já vím, jo? Každý z nás máme zkrátka svůj fokus. A zhruba se můžeme shodovat, anebo taky vůbec ne. A když se podíváme na chvilku všichni z nás z okna, a pak bychom si zavřeli oči a měli popsat, co jsme tam viděli, tak každý z nás popíše trošku jiný obraz a pravděpodobně někdo další popíše věci, kterých jsme si vůbec, ale vůbec nevšimli. A zrovna tak prožíváme celý náš život. To znamená, že na základě našeho vnitřního nastavení my vidíme určité souvislosti, určité situace v našem životě, všímáme si určitých lidí, všímáme si určitých výrazů těch lidí, výraz tváře, výraz, se kterým komunikují. Interpretujeme to, co oni komunikují vůči nám, anebo co zkrátka dělají, interpretujeme si to po svém. A to nám dává náš výsledný obraz života. A tahle struktura je vepsaná do každého z nás specifickým způsobem,
A vlastně se nedá říct, že bychom žili bez nějaké té struktury, bez nějakého toho zabarvení. Může to být naše životní cesta, že se snažíme prožívat pokud možno co nejčistším způsobem, který nehodnotí, nesoudí a tak dále. Ale v tom našem lidském životě je velmi přirozené, je to součástí našeho života, že tam to zabarvení je. A tím chci říct, že i ten prožitek samoty, nikdo se mnou nechce mluvit, nikdo mi nevezme telefon, ani moje rodina ne, že je to svým způsobem odraz určitého vnitřního nastavení. I když je tam na té vědomé úrovni, vždyť já se snažím, já komunikuju, já jim telefonuju, já bych se chtěla potkat. Ale něco uvnitř vysílá, jak kdyby chci být sama, chci být sama, chci být sama. A to téma samoty, ono je docela silné pro mnoho lidí. A jedna z teorií, která je zatím, je i to, že když jsme přicházeli na svět jako miminka, tak v době, kdy jsem se rodila já, v 70. letech, a ta praxe je mnohem delší, než jsou jenom 70. léta, tak bylo běžnou praxí miminka po porodu odnášet. Takže první, co to miminko zažilo, nebylo náruč mámy, ale bylo to umejeme tě, zvážíme tě, změříme tě. A třeba v mém případě, já jsem potom po porodu ještě byla asi 3 dny, tuším, v inkubátoru, protože jsem měla nějakou dětskou žloutenku. A tohle zažilo spousta miminek. No a v mnoha porodnicích ta miminka dávali stranou, i když tam nebyla žádná dětská žloutenka a nebyl tam inkubátor, ale bylo tam třeba to, že maminka si potřebuje odpočinout. Jo, tak to byla taková filozofie, aby si ta rodící žena konečně mohla odpočinout po tom porodu, takže miminko dáme stranou a přineseme ho jenom na kojení. A nebo ani to ne, a já jsem se dozvěděla, že například v Sovětském svazu dětem dávali cukrovou vodu, ani je nenosili k mámě nakojit. No a tady vzniká poměrně hluboké trauma, protože základní potřebou každého toho savce je, že chceme být v kontaktu. Když se podíváte na to, jak se rodí koťátka, štěňátka a další savčí mláďata, tak jejich přirozený instinkt je, že okamžitě, co se narodí, tak si hledají ten zdroj toho mlíčka a přisajou se na mámino tělo a tráví většinu času v těsné blízkosti mámina těla. Ať už pí mlíčko, anebo nepí, tak oni neodejdou od té mámy a máma neodejde od nich, aby porodila štěňata a šla se někam vyspat do vedlejší místnosti. To se vám v té říši savců neděje. Bohužel v naší lidské říši se to ještě docela často i děje a dělo se to standardně, že ženy, které v porodnicích chtěly mít své děti u sebe, tak jim to nebylo umožněno, protože tak byla nastavená pravidla. A to je i jeden z důvodů, proč se v mnoha lidech zakotvil určitý pocit osamocení i navzdory tomu, že jsou třeba obklopeni milujícími lidmi. Což v tom příběhu není popsáno, tam je opravdu partneři odešli a rodina na mě nereaguje a tak dále. Ale ono i ta okolnost, že to tak je, vychází někdy právě z našeho vnitřního nastavení, které to celé nějak splete a přitáhne dohromady. A jak už jsem říkala, mnoho lidí má pocit určitého osamění, neporozumění, izolace a někdy i navzdory tomu, že jsou v obklopení dalších lidí. A já to interpretuju tak, že to opravdu velmi často souvisí s těmi ranými prožitky, kdy jsme byli sami. Ať už jako čerstvě narozené lidské mládě, a nebo v raném dětství, kdy se říkalo, miminka je důležitý nechat vyřvat, vybrečet, nevěnovat se jim hned, oni prostě za chvíli přestanou. Jenže v tom světě toho miminka, ten brekot je často takové zoufalé volání o pomoc, jak kdyby mu šlo o život, protože to miminko neví, jestli máma přijde za minutu, nebo za hodinu, a nebo nikdy. Takže to volání může být opravdu zoufalé a to, že přestane, bývá někdy výsledkem toho, že už to dítě vzdá. V podstatě tam vzniká takové trauma,
kdy už nevolám o pomoc, protože jsem zjistila, že to nemá význam. A spolu s tím zraněním přichází určité otupění, určité odtržení se. A to může být jedna z možností té určité stopy prožitku, kterou já si pak nesu do dalšího života. A vlastně to může vytvořit takovou bariéru pro hlubší, užší kontakt. A nebo když by takový kontakt nastal, tak pak může přijít i strach, že o ten kontakt přijdu. A tak z něj raději hodem vystupuji a zamezuji tomu hlubšímu propojení a hlubší intimitě. Netvrdím, že tohle je konkrétní příklad tazatelky, ale napadlo mě to jako jedna z možností, jako jedna ze souvislostí, která třeba nebude platit zrovna v jejím případě, ale možná to bude dávat někomu z vás smysl. Jak to vlastně s tím pocitem samoty je a co všechno může souviset s tím, že na nás třeba ostatní nereagují tak, jak bychom si přáli a nejsme v tom kontaktu, po kterém tolik toužíme. A jak s tímhle zacházet? Ten první krok je zvědomování. Ten první krok je zvědomování si svých vlastních pocitů a prožitků. A k tomu ani není důležité znát ten příběh zatím. Já jsem vám tady odvyprávěla jeden z možných příběhů. Odložené dítě, nebylo u mámy, nedokřičelo se nějaké blízkosti, když volalo o blízkost. Ale vy nepotřebujete ten konkrétní příběh znát. A to, co vyprávím, jsou často i situace, na které si běžně nevzpomeneme, protože jsme byli v tak raném věku, že už to jsou dávno vytěsněné situace, z našich vzpomínek vytěsněné. A vy ten příběh nepotřebujete znát, ale potřebujete se otevřít do toho pocitu, který tam je. Takže v daném kontextu je to pocit samoty, samota. A ta zatelka píše, asi se brzy z toho zblázním. Já věřím tomu, že všechny situace, které v životě prožíváme, prožíváme proto, abychom se otevřeli do prožitku. A spolu s tím, když přestaneme zápasit s tím pocitem, který máme, a dovolíme si ho procítit i třeba v té palčivé bolesti, aniž bychom předtím uhýbali stranou, snažili se to nějak zaplašit, zajíst, zapít, rozptýlit se nějakou činností. Když se dovolíme vnořit se do toho prožívání, i když je to v té bolavé intenzitě, ale jdeme do toho s takovým vědomím, že OK, já jdu tomu naproti, jdu tomu vstříc, chci to prozkoumat, chci to poznat, jaký pocit je to v mém těle, kde třeba ta samota leží, kde ji cítím nejvíc, je to v mém břiše, v mém srdci, jakým způsobem to ovlivňuje moje tělo. A tím, že si dovolíme prožít svoje tělo v tom pocitu, v tom prožitku, tak se něco dává do pohybu. A spolu s tím třeba přijdou slzy, vzliky, nějaké hlesy a hlasy a zvuky. Další tělesné projevy, může tam být třeba i třes a něco dalšího. A to je to, jak ono to z našeho těla odchází. To znamená, že my potřebujeme ten tělesný projev prožívaného, abychom se s tím mohli rozloučit. A většina z nás jsme byli trénováni, abychom vůbec do tohoto bodu nedošli. Abychom ten pocit, který je nám nepříjemný a který je možná našemu okolí nepříjemný, abychom ho tak jakoby zardousili v zárodku. A my vedeme předem prohraný boj, kdy v sobě potlačujeme naše skutečné prožívání a snažíme se cítit něco jiného, co ale necítíme. Co tam v tu danou chvíli není. A to vede k otupělosti, to vede k takové emoční plochosti a z dlouhodobé perspektivy to je to, co vede k depresím, k úbytku energie, k pocitu ztráty smyslu. Zatím vším jsou potlačované pocity. Zrovna tak, jako za mnoha onemocněními, jsou potlačované pocity. Potlačovaná bolest. My se bojíme prožitku bolesti. A radši slupneme nějaký prášek, který nás utlumí, anebo se rozptýlíme aktivitou, workoholismem,
alkoholismem, přejídáním nebo i třeba chorobným cvičením, jo? A to všechno můžou být, ne že by cvičení bylo špatně, ale v určité formě to může být únik před tím, co se děje uvnitř mě. A to, že si dovolím se zastavit a jak kdyby se vnořit, jo, a v tom daném konkrétním případě bych si řekla, OK, tak a samota, je to intenzivní, bolí mě to, tak já to chci prozkoumat, co to je, kde to je, jak bych to popsala, jakou to má barvu, jaký to má zvuk, tenhle můj pocit. A vlastně tam mám ten přístup toho, kdo prožívá a současně pozoruje, co prožívá. A ono to dá do pohybu moje tělo a výraz toho těla. A já doporučuji, aby ten výraz nebyl tlumen, ale naopak, abychom ho následovali. Dali jsme to do určitého pohybu, zvuku, výrazu tváře. Pokud by se vám chtělo křičet, tak křičet potichu, třeba takhle. Jo, což je nádherný způsob, jak to můžete udělat, i když máte vedle sousedy a nechcete, aby se obávali, co se vám děje. A právě ten výraz je tím, co nás osvobozuje. To znamená, že vy vyjadřujete, co prožíváte, svědomím, že ono to tímhle způsobem odchází. A opravdu vás zajímá ten prožitek těla spíš než analýza příběhu, co to je, proč to je, kde to vzniklo, kdo za to může, co s tím mám dělat. To, co s tím mám dělat, je vnímat, cítit, prohloubit dech, pohybovat se, vydávat zvuky. A to je to, co má velkou, velkou, velkou transformační sílu, kdy něco z našeho systému odchází. Já tomu říkám emoční detox, protože my potřebujeme čistit ty toxické emoce, které jsme v průběhu života nazbírali. A bohužel to, před čím se snažíme utéct, čemu se snažíme vyhnout, co se snažíme v našem životě nemít, tak ono se to na nás znovu a znovu lepí. Čím víc se něčeho snažíme zbavit, tím větší šanci máme, že se s tím budeme intenzivně potýkat. Právě proto, že tomu věnujeme tolik pozornosti. A já si dovedu představit, že v tom, když vztah skončí smrtí partnera a pak další vztah končí smrtí partnera, tam je taková bolest z té ztráty, jo? A navíc se to opakuje znovu a znovu. Dovedu si představit, že uvnitř je obrovský strach otevřít se do nějaké další blízkosti, do blízkého vztahu. A možná jsem to tím pádem já, kdo vysílá ten signál, já se nechci přiblížit, já vlastně nechci společnost, já vlastně radši už nechci žádný hlubší kontakt, protože se bojím, že o to přijdu a bude mě to bolet. A proto je důležité v tom prvním kroku se otevřít té bolesti spíš na tělesné než rozumové úrovni. Neanalyzovat to, ale prožít to, vyjádřit a pustit. A to udělá vnitřní změnu. A je to jako, když odložíme něco pryč z našeho systému. No a když máme ten nově vzniklý prostor, jako kdybychom vyklidili sklep, tak tam do toho sklepa najednou něco můžeme dát. A vybereme si, co tam dáme. Už tam nechceme jenom tak naházet nějaké staré harampádí emoční, ale vlastně si vytváříme prostor našeho prožívání tím vědomým způsobem. A to je ta chvíle, kdy se díváme, jaký život chceme žít, jak se v tom životě chceme cítit a kdy si to začneme představovat a zamotňovat. Už nejsme svíráni a ovládáni tím podvědomým strachem a jdeme cestu tvorby. Jakou kvalitu prožívání, jakou kvalitu vztahu chci ve svém životě vytvořit. A tenhle princip funguje z mého pohledu nádherně a neomylně. Můžou k němu vést různé cesty, ale já například, pokud mám ten sklep plný toho starého harampádí, tak už tam vlastně nemůžu nic moc nového vmáčknout a nevejde se tam ani ta radost a ta láska. Tak já potřebuju napřed uvolnit ten prostor, aby do něj mohlo přijít něco jiného. A tam vlastně ale už aktivně tvořím. Protože když nebudu aktivně tvořit, tak se možná stane, že se mi tam znovu něco naschromáží, což jsem ani nechtěla. A je to ten průsečík toho, že jak kdyby odkládám něco z minulosti
a současně tvořím do budoucnosti, dívám se, kam chci jít. Jeden ze způsobů, kde se tyhle, já vám řeknu, kde vlastně se tyhle principy potkávají, velmi silně je zastoupený v přepisu limbického otisku, což je půldenní workshop, který vedu ve spolupráci s Richardem Vojíkem, většinou párkrát do roka. A další termín máme 7. listopadu, je to neděle, od 5 hodin odpoledne a je to online, to znamená, že se můžete připojit z domova, ale pouze v tom vymezeném čase, 7.11. od 5 hodin do přibližně 9.-10. hodiny večerní. A tam přesně pracujeme s těmi principy toho odkládání, na které my se ale nezaměřujeme vědomě, ono se děje spontánně, když se zaměřujeme na tvorbu svého života. A co je tam zajímavé, že my se zaměřujeme na tvorbu své minulosti a ono to zní trošku jako zenový koán, protože naše minulost už je přece hotová, tak jak ji můžeme vytvořit. Nicméně tam to děláme a spolu s tím, jak si utváříme tu svoji ideální minulost, tak se ale i čistí to, co v naší minulosti úplně ideální nebylo. Je to velmi hluboký zážitek, který má velkou transformační sílu a je to nejkratší program, který má velkou intenzitu současně, který vám k tomu danému tématu můžu nabídnout, takže i tazatelce ze srdce doporučuju, aby se připojila na ten další přepis limbického otisku 7. listopadu, protože si myslím, že na to téma potřebuje jít zevnitř, spíš než ze světa těch strategií. OK, tak já zavolám někomu jinému, tak já zavolám znovu. Spíš se věnovat těm vnitřním vzorcům, které často nedokážeme rozklíčovat, co tam vlastně máme nastaveno a proč. A přetavit to, přetransformovat to. Další silný nástroj, kde se ty věci transformují, je naše tělo. A díky vědomé práci s tělem, my se často dotýkáme témat, která jsou pro náš život klíčová. A pokud v nás někde sedí bolest, tak díky vědomému láskyplnému doteku ta bolest vyplave na povrch a jde ven. Ten princip je úplně stejný. To, co potřebuje odejít, tak když tomu dodáme energii, a ta energie může být jako ta pozornost, ta láskyplná pozornost, je to dodání energie, tak se aktivuje i ta bolest, která z našeho života už by měla odejít a seděla tam třeba 20 let. A spolu s tím vyprázdněním, uvolněním, pak přichází prostor pro něco nového. A v tomhle ohledu bych doporučila zase třeba práci individuální s dotekem a masáží. V našem masážním prostoru Arkája pracujeme skrz celostní masáž, která může být smyslná a zahrnovat intimitu, anebo být taková jako pečující, láskyplná a léčivá v různém kontextu. A skrz to se zase v našem těle probudí a dá do pohybu to, co má, co třeba stagnovalo a my s tím potřebujeme v našem životě pohnout. A v neposledním řadě hodně se tenhle princip aktivuje i v mých ženských online kurzech, které aktuálně vedou většinou formou 4-týdenní online, 4-týdenního online provázení skupin žen, kde se také dotýkáme svých vlastních pocitů a tvorby svého života. Tak to je něco málo z těch konkrétních kroků, které bych doporučila. Já doufám, že jsem vnesla skrz ten výklad určité porozumění tomu, co se v nás odehrává a jak to všechno může souviset. A kdybych měla doporučit nějaký jeden konkrétní krok, jak s tímhle zacházet, tak je to právě přepis limbického otisku. Podrobnosti k němu najdete na mém webu denisapalečková.cz. No a současně doufám, že si z toho, co jsem říkala, odnášíte už rovnou teď něco do svého života, a to je nebránit se svým pocitům, otevřít se jim, dovolit si je procítit a vyjádřit, což se možná dřív nedělo, protože rodiče říkali neřvi, ne, podívej se, tam letí ptáče, teď to nic není, blablabla. Ale my potřebujeme prožít to, co se v nás dává do pohybu, pustit to a nechat to jít, už se toho pak nedržet, neanalyzovat a tak dále. Zkrátka pustit. A potom začít tvořit v tom nově vzniklém prostoru. Tak děkuji za pozornost, kdo jste dokoukali až sem, a dalších mnoho zdrojů inspirace najdete na mém YouTube kanálu, kde se můžete přihlásit i k odběru.
a na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se moc hezky a těším se opět na viděnou.